hezký den. Já vás vítám u dalšího videa, kde odpovídám na vaše dotazy. A ten dnešní obsahuje jedno z velmi častých témat, kterým jsem se věnovala v posledním roce. A otázka k němu je. S manželem procházíme krizí, může za to dlouhodobá nevěra z jeho strany, celý loňský rok. Bohužel nevím, zda ještě naše manželství lze zachránit. Našla jsem váš kurz Retreat pro páry. Prosím, doporučila byste nám ho. Už se dlouho trápíme a nevíme, zda se trvat nebo se rozvést. A jak už jsem říkala, téma nevěry je snad jedno z nejčetnějších témat, na které jsem v posledním roce reagovala. A když bych měla odpovědět stručně a krátce, zda ano, má smysl jít na retreat pro páry nebo zúčastnit se online retreatu pro páry, za mě jednoznačně ano, ale budu mluvit trošku díl, abych objasnila proč, a respektive jaké jsou ty kroky, které potřebujete k tomu, abyste vztah případně vzkřísili a znovu nějakým způsobem naplnili radostí a důvěrou a tou vzájemností, jaké jsou ty kroky, které potřebujete projít. A když říkám zda na kurz retreat pro páry, a že ano, tak z jakého důvodu to je? A jednak vím ze zkušenosti, že už se mnoho vztahů podařilo opravdu vyčistit i od té zkušenosti nevěry nebo nějaké jiné zrady nebo jiného typu ztráty důvěry, ale nevěra jednoznačně patří mezi zkušenosti, které obrovským způsobem vyvolávají smutek, zuřivost, vztek, nedůvěru a někdy tyhle pocity přetrvávají i roky poté, i když už je všechno jakoby uzavřené a tak dále, tak ono to ještě dál může znovu a znovu vyskakovat a je potřeba udělat určité kroky pro to, aby se to téma lépe vyčistilo, lépe uzavřelo, aby dál neužíralo tu energii z toho vztahu. A já vím, že tohle se právě na tom kurzu pro páry, retreat pro páry, stalo pro mnoho dvojic, protože ten program je postavený tak, aby vám pomohl jednak zjistit spoustu věcí o vztahu, které jste třeba předtím ani nevěděli, ať už se to týká každodenní komunikace, prožívání pocitů a vyjadřování emocí, naslouchání jeden druhému, různé typické odlišnosti v prožívání muže a ženy, co se týká každodenního života, co se týká intimního života. A současně tam jsou zkušenosti, které pomáhají případně i jakoby vytáhnout na povrch a pročistit určité bolavé zkušenosti, které jsme v průběhu života a vztahu mohli mít. A metaforicky řečeno, to pomáhá vyčistit ty rány, takže řekněme, že nevěra je taková rána. No a jedna ze strategií, jak s tím zacházet, je, že dáme na to náplast a budeme se tvářit, že to tam není. No a to nefunguje, protože ta rána potřebuje napřed vyčistit. A tak tam může dojít i k tomu vyčištění. A ono to bolí. To je jako když prostě tu ránu dáte do ní ten, jak se tomu říká, kysličník, nebo co to je, nějaký takový ten sprej, který ale není, jak jsou ty dětský varianty, který jako nepálí, jo? Tak tohle není dětská varianta, ta pálí, no ale díky tomu se ta rána vyčistí a může se začít opravdu hojit. Tak k tomu může dojít. A došlo v mnoha případech. Dál bych doporučila to zkusit i proto, že minimálně zjistíte spoustu dalších věcí o svém vztahu, o sobě, a o tom, co třeba nebylo úplně ideální a jak to dělat jinak v budoucnu, i kdyby to mělo být v jiném vztahu. A je to určitě něco, co vám pomůže s nás komunikovat, což se hodí, ať už spolu dál budete nebo nebudete. Já když teď půjdu konkrétně k tomuhle dotazu a ke svému vnímání, tak já z toho cítím, tady z toho konkrétního dotazu, že je tam vůle na obou těch stranách být spolu a že akorát hledáte cestu, jak to udělat, protože vám to přes tu bolest a složitosti nejde a tak vás to může znovu a znovu vracet do toho cyklu bolavého prožívání, obviňování a tak dále a tak dále. Zase zpátky k té obecné rovině určitě hraje roli, jestli ten partner, který byl nevěrný, ten druhý vztah má nebo nemá uzavřený. A jestli ten partner, který byl nevěrný, má jasno v tom, že ten
druhý vztah už skončil a on se chce vrátit do toho prvního, akorát neví jak, protože je tam hodně bolesti a nedůvěry. A nebo jestli je pořád v rozpoložení, že vlastně tak jako váha, říká si, tak budu tady, nebo budu tam, a nechává si zadní vrátka na obě strany. A v takovém rozpoložení je náročnější budovat ten vztah, když ten partner nebo partnerka, může být i žena, kdo odešel nebo měl nějakého toho milence nebo milenku, je vlastně v tom rozpoložení, že pořád neví, že nemá jasno. V tu chvíli bývá náročnější vzít tu svoji energii a zaměřit ji do toho jednoho vztahu, protože tam může docházet k takovému tomu přebíhání. A teď je mi líp tuhle, a teď je mi líp tamhle. A vlastně ani jeden ten vztah nemůžeme prožít naplno, protože každý má něco a když je tam ta nejasnost, nerozhodnost, tak to opravdu může vést k takovému jako přebíhání, přeplývání ze strany na stranu a dá se to velmi těžko uchopit. Ale řekněme, že jsme v situaci, kdy se ten partner, který měl milenku nebo milence, rozhodne, ne, já chci zpátky, prostě chci zpátky do toho původního vztahu, udělal jsem chybu a tady mi stojí za to žít, akorát teda jdeme hledat cestu, jak to udělat. A to znamená, jak vyléčit tu bolest, která tam je, jak vyléčit tu nedůvěru, která tam je, jak znovu získat důvěru a pak v neposlední řadě, jak o ten vztah pečovat a co do něj dodávat, abychom se opět nedostali do toho bodu třeba určitého vyprahnutí, protože ta nevěra někdy vzniká z takové, řekněme, jako naivity a bez většího přemýšlení, ale někdy vzniká i z toho, že tam byl dlouhodobě nějaký hlad, že jsme si dlouhodobě něco nedokázali v sobě jakoby naplňovat a prožívat. Něco v tom původním vztahu chybělo. A proto často to léčení nevěry zahrnuje i to, že se díváme na ten vztah a díváme se, co mu chybělo a co vlastně potřebuje. A to většinou, že když tam něco chybí, tak to chybí na obou stranách. Že skrz tu rutinu každodenního života prostě dáme spoustu svých potřeb stranou. A typicky v tom sehrávají roli například děti, když přijdou na svět, tak se opravdu velká část naší energie obrací k tomu, abychom zabezpečili ty děti, abychom obstarali práci, abychom obstarali domácnost. A ta péče o vztah jako takový často jde na druhou kolej. A my přestaneme naplňovat ty vztahové potřeby a přestáváme naplňovat i svoje osobní potřeby. A to je běh na krátkou trať, protože ono to může držet měsíce, roky, ale pokud tam nezačneme znovu sytit sami sebe, jak individuálně, tak v tom vztahu ve dvou, jakmile nezačneme aktivně přinášet radost do toho svého života, osobního a vztahového, tak nás to pochopitelně po nějakých letech může semlít a my zjistíme, a tak my jsme se odcizili, my už vlastně jako nežijeme pořádně žádný život, takhle jsem si ten život nepředstavoval nebo nepředstavovala. Teď já chci jako ještě žít, chci se radovat, chci cítit vášeň. No a tohle bývá i citlivé rozpoložení proto, když se pak jako objeví někdo další a s ním to najednou, s ním nebo s ní, jo, to najednou jako frčí a je tam znovu ta radost, je tam znovu ten zážitek a ta energie a jiskry a proudění a často tam hraje roli i pocit vlastní hodnoty, jo, že jako doma s tím partnerem nebo partnerkou nemám ten pocit vlastní hodnoty, ale ta milenka nebo milenec mě najednou ctí a dávají mi pozornost takovým způsobem, jak se mi to doma nedostávalo. No a pokud tam byl dlouhodobě hlad, tak my jsme najednou strašně jako citliví na to, tomu podlehnout. A chceme žít, chceme cítit tu vášeň a to je přesně ten moment, kdy najednou jako pálíme mosty, rodina, nerodina a tak dále. A i když to jsou věci, kterých třeba později litujeme, tak v tu chvíli ta hladová bytost si často nedokáže pomoct a dělá i věci, které nejsou úplně jako v rezonanci s ním nebo s ní uvnitř. No ale řekněme, že jste teda v situaci, kdy máte zájem ten vztah zahojit a znovu budovat. A vy potřebujete nějakým způsobem pořád ještě čistit, protože když si řekneme, dáme na to víko, minulost, minulost, nebudeme si toho všímat, ale ta rána není vyčištěna a já řeknu, co to znamená ji vyčistit,
tak to víko se vám prostě pořád bude nadzvedávat. Ta témata, která jsou pod víkem schovaná, tak ona budou chodit znovu a znovu, po roce, po dvou letech, po deseti letech, klidně, jo. A co to znamená čistit tu ránu? Čistit ránu znamená, že dáme volný průchod těm emocím, které tam jsou. A může se to někdy zdát nekonečný, může se to zdát extrémní, ale ty emoce, které bývají zvednutý v souvislosti s takovým zážitkem, ty emoce často jsou velmi extrémní, jsou silný, jsou zuřivý, jsou plný bolesti, jo. A vy tohle vlastně potřebujete dát do toho vztahu. A my často v těch vztazích to neděláme, protože nevíme, jak s těma emocema zacházet. A to je vlastně jedna z věcí, kterou na retreatu pro páry učíme, jak zacházet i s těma velmi silnýma emocema, který raději schováváme před sebou i před tím druhým, protože máme pocit, že kdybychom je projevili, tak ten vztah zboříme. A ano, když nevíte, jak s těmi silnými pocity zacházet na té druhé straně, tak ono to opravdu ten vztah může zásadním způsobem narušovat. Ale současně my potřebujeme ty silné pocity dát do našeho života a využít jejich potenciál pro partnerskou vášeň. Protože právě i ty temné emoce, jako smutek, jako zuřivost, takový to, co nechceme mít, co chceme zamíst pod koberec, tak ono to nese obrovský potenciál pro partnerskou vášeň. Proto taky ty vztahy, kde jste na sebe tak jako hodný a milý a všechno je hezký a na všem se dobře domluvíte, tak velmi často tím jako dalším znakem takového poklidného, rozumného, asertivního vztahu bývá i vychlazená ložnice jako lednice, jo? Prostě ani tam to neproudí. A je to velká otázka partnerská, jakým způsobem dát ty emoce do hry, do života, do vztahu, tak, aby se mohly projevit v celé té škále, nejenom jako radost, chichy, štěstí, láska, paráda, ale i v té temnotě, i v těch propadech, i v těch smutcích, i v tom vzteku, tak, aby to ten vztah nedestruovalo, ale naopak, aby i tyhle takzvaně temné emoce ten vztah mohly vyživit. A oni ho totiž dokážou vyživit na té sexuální rovině, kde se opravdu dává do pohybu potom vášeň, jiskra, šťavnatost. Jo? No a to je jedno z témat toho retreatu pro páry, který vy si můžete prakticky osahat, jak to jako vlastně dělat v tom životě, jak to dělat ve vztahu. A já o tomhle tématu tolik mluvím, protože je to jedno z témat, kde nám často úplně chybí vzory a návody. Prostě jsme to nezažili ve svém životě. Nezažili jsme svoje rodiče, že by se dokázali hádat a milovat najednou, jo? Ale někdo samozřejmě to mohl zažít, ale často jste mohli zažít rodiče, který se buď to hádají a je to nesmírně destruktivní a zraňující, anebo naopak mlčej a nic neříkají. A je to hnusný, prostě je tam mráz, je tam, není to vřelý, není to, nedá se v tom skoro ani bejt, i když všechno vypadá strašně hezky. A neděje se nic dramatického, ale je tam něco, jo? Něco nevyřčeného, něco schovaného. A co dalšího ještě máme k dispozici? Jo? Potlačený emoce a destruktivní emoce. No tak tu třetí cestu vám právě ukazujeme na retreatu pro páry. A dál, co vlastně potom potřebujete dělat dalšího, že čistíte ránu, OK. Vyčistili jste, jo? Naučili jste se zacházet s těma temnýma emocema. Máte i návod, jak to dělat dál v životě, protože když řešíme nějakou takovou jako zásadní bolest, tak ono to většinou jede v cyklech. Jo? Ale vy můžete poměrně zásadním způsobem jak kdyby vyčistit to nejhorší a pak už víte, jak dál na to, když se to vrací. Jo? Je to jako když si doma uděláte ten generální úklid a pak už jenom tak občas utíráte prach a je to dobrý. Jo? Takže takhle nějak to taky může vypadat. No a další ta rovina, na kterou je potřeba se podívat, je i to, jak o ten vztah pečovat dál. A k tomu patří třeba i ty zjištění, které části našeho vztahu jsme zanedbali a o co jsme nepečovali. A jede to na dvou rovinách. Je to vztah jeden k druhému, jo? Je to o té vzájemnosti, ale pak je to i o vztahu k sobě samému a k sobě samé. A tyhle obě roviny je třeba živit. To znamená dívat se sama na sebe, a co
ve svém životě jsem zapomněla žít, čemu jsem přestala dávat prostor, jak jsem se přestala starat o svoje vlastní potřeby, o svoje vlastní naplnění, nezávisle na vztahu, nezávisle na rodině, nezávisle na čemkoliv jiném. No a pak je to ta vztahová péče, co dáváme jeden druhému, jak si dáváme pozornost, jak pečujeme jeden o druhého a co třeba v tom vztahu bylo nějakým způsobem zanedbáno, nevyslyšeno. Když bych se ještě měla vyjádřit k tématu, kdy je nevěrný muž své ženě, tak je mnoho případů, kdy v tom vztahu žena dlouhodobě potlačovala svoje vlastní pocity. Tak nějak pro dobro toho vztahu, pro dobro té rodiny. A neříkám, že to může být ve všech případech, jo? Může být, že naopak někdy je vyjadřovala tak vehementně, že ten muž jako pak má tendenci utíkat za nějakou ženu, která vypadá, minimálně vypadá, že je pohodová a OK a pořád má dobrou náladu. Ale říkám, minimálně tak vypadá, protože velmi často i po nějaké době se pak ta žena začne projevovat nejenom jako tím hezkým, milým způsobem, ale i mnoha dalšími způsoby. Ale někdy právě to, že dáváme stranou svoje emoce, že se tak jako přemůžeme, že něco v sobě spolkneme, může vytvářet klima, kde potom začne chybět jiskra a šťáva v tom vztahu. Což činí ten vztah takovým zranitelnějším pak i proto, aby se tam vmíchal někdo další. A znovu je to o tom zjišťovat, aha, tak který části sebe samé, anebo sebe sama, ono se to týká žen i mužů, který části v sobě jsem přestala nebo přestal žít. Co jsem si v tom životě přestala naplňovat a začít se o to starat, začít o to pečovat. No pak je to otázka i takových těch víc dlouhodobých cílů. Jaký vztah si přejeme tvořit, případně jakou rodinu si přejeme tvořit, kam směřujeme, kam to jako vlastně jde, jo? A tak jako jsme zvyklí ty cíle mít pro různé oblasti našeho života, studium, práce, podnikání, jo? Jako vždycky se pracuje s těma vizema, v politice potřebujeme taky ty vize. A vize jsou důležitý, my potřebujeme vědět, kam se chceme dostat. A z nějakého důvodu ve vztazích často ty vize nemáme, se tak nějak dáme dohromady a předpokládáme, že když se mají rádi, tak to bude fungovat samo až do smrti, hurá. Ale sami asi už víte, že to tak nefunguje, že i ten vztah potřebuje neustálou péči, podporu, zalévání jako ty kytičky a je velmi užitečné, když i ten vztah má nějakou vizi. Pro mnoho lidí pochopitelně ty vize jsou takový jako společensky daný, takže vezmeme se, budeme mít děti, postavíme dům, a pak o něco lepší dům, nebo jak to bylo v básnicích, dovolená, v Jugoslávii, auto a tak dále. Jo? A takže pochopitelně některé cíle nám jakoby pomůže najít ta společnost. Často taky zjistíte, že ty cíle se vám naplnily a že to naplnění vaše vnitřní, ale nějak jako se nedostavilo, že to asi ještě nebude všechno. A je fajn, když víte třeba jakou jako vztahovou a rodinnou kulturu chcete vytvářet, na čem vám záleží, jaký tam jsou hodnoty. Jo? A aktivně to tvoříte, prostě nečekáte, že se to bude dít samo, ale aktivně vytváříte okamžiky, já nevím, blízkosti, radosti, propojení, dobrodružství, růstu, jo? To, že poznáváme něco nového. Potřebujeme naplnit různé potřeby v tom našem životě osobním i vztahovém. Potřebujeme tam cítit bezpečí, ale potřebujeme cítit i určitou variabilitu a dobrodružství, aby ten život nebyl jenom rutina, aby to nebylo jenom monotónní, aby to nebyla jenom nuda. Jo? Potřebujeme cítit, že se rozvíjíme, že rosteme, že to někam směřuje, že nepřešlapujeme na místě. Potřebujeme cítit pozornost jeden od druhého a tak dále a tak dále. Takže tyhle potřeby, a je důležité zjistit si, co to jako vlastně pro mě je, co potřebuju v tom vztahu mít naplněno a ono třeba není. A když potom víc těch našich důležitých, zásadních potřeb přestane být dlouhodobě naplňováno, tak my v tom vztahu už nemáme tolik energie, nechce se nám tam zůstávat. A naopak, když ten vztah naplňuje aspoň několik těch klíčových potřeb pro nás,
A to může být třeba pocit, já nevím, vlastní důležitosti a jedinečnosti, který nám ten partner nějakým způsobem předává skrz to, jak se chová. A může to být to, že v tom vztahu zažíváme pocit bezpečí, a nebo naopak, že v tom vztahu zažíváme víc jako toho dobrodružství a té variability. Jo? A v tomhle jsme každý trošku jiný, takže ty naše základní potřeby se můžou trošku lišit, partner od partnera, ale je dobré vědět, co to je. A je dobré se starat o to, aby ty naše potřeby byly naplněny a aby potřeba partnera a partnerky byly naplněny. Jo? Třeba zatímco jeden z vás potřebuje víc toho bezpečí, tak ten druhý potřebuje víc toho adrenalinu. A vy se potřebujete postarat o to, aby byli nasyceni v tomhle smyslu oba ty partneři, aby tam bylo to i to. Tak to je vlastně o tom, že vědomě budujeme tu kulturu toho vztahu a pečujeme o něj, aby byl zajímavý a radostný jak na té každodenní úrovni, tak na úrovni těla, intimity, milování, aby tam byl ten prožitek toho, že pořád někam směřujete, že jste se nezastavili na místě, ale že i vy v tom vztahu rostete a váš vztah roste spolu s vámi. Aby pořád byly věci, na které se těšíte a že se těšíte jeden na druhýho. No a ta láska jeden vůči druhému, ona vzniká i z toho, kolik si dáváme pozornosti. A zpravidla, čím víc pozornosti dáme tomu druhému, tím víc ho milujeme. To můžete vidět na svých dětech, jo, o kterých se staráte, tou bezpodmínečnou láskou. A prostě s těma dětma, jak kdyby vydržíte všechno, jo? Oni jsou na vás třeba ošklivý prostě a tak dále. A vy stejně je furt milujete. A čím víc o ně pečujete, tím víc je milujete. A stejně tak je to s věcma, jo? Někdo má svoje auto a tak se o něj stará, dejchá na něj, leští ho. A čím víc se o něj stará, tím víc to auto ještě miluje. A v partnerství je to úplně to samé. Ta láska vlastně vzniká z pozornosti, kterou dáváme jeden druhému. A ta pozornost je, že na sebe myslíme, že se díváme, jak toho druhého můžeme potěšit. A to už samo o sobě produkuje pocity lásky. Ale zrovna tak potřebujete cítit tu lásku i vůči sobě, starat se o svoje vlastní potřeby a nasycovat je a nečekat jenom, že se to stane tak nějak automaticky, že se to stane z té druhé strany, ale vlastně se podívat na to, co můžu udělat pro to, aby ten můj vlastní život už sám o sobě byl naplněný, šťastný, živý a ne, aby tohle všechno bylo závislé na tom, co mi dá nebo nedá partner. Tak to je taková inspirace, jak můžete o vztah pečovat, nezávisle na okolnostech, protože tohle je univerzální a platí to vždy a všude a vždycky to bude platit. A i když si třeba myslíte, že jste teďka v nějaký jako krizi a vyhoření a odpojení a odcizení vztahovým, tak určitě je to něco, s čím pracujeme, co je i pro mnoho párů impulzem, proč k nám přijíždí na takzvaný retreat pro páry, víkendový kurz, který bude probíhat teď o víkendu 26. až 28. listopadu přes Zoom v online podobě. Takže je to živé vysílání, je to živé připojení. A jsme tam spolu s Richardem Bohíkem, se kterým ten kurz vedu, a s účastníky ve stejném čase na různých místech a dáváme vám možnost prožít to, co váš vztah může posílit a pokud je třeba taky uzdravit na těch různých úrovních. Tak já vám moc držím palce, aby jste ve svých životech a vztazích zažívali hodně radosti, hodně vášně, hodně naplnění. A i když se to neděje teď, tak abyste k tomu co nejdřív našli cestu. Mějte se moc krásně a budu se těšit zase na viděnou.